Ve 22 letech byla pověšena ve vězení Hamelin. Její jméno zůstalo spojeno s bičemi, psy a výběry směrem k plynové komoře. V koncentračních táborech nebyla divákem. Využila přímou moc přes tisíce vězňů. Bití, fyzické tresty, souhrnné popravy. Každý akt byl součástí systému, který odměnil násilí. Nepotřebovala desetiletí, aby vystoupila, za méně než 2 roky přešla z učedníka na maximální autoritu v kasárnách přeplněných ženami odsouzenými k umření. Jak se mladá rolnická žena proměnila v symbol nacistického sadismu? Jaké prostředí by mohlo někoho tak mladého převést na vykonavatele bezlítosti? Proč je její jméno stále pamatováno jako jméno Hyena of Osvěti? Od Vrechen k říši. Počátky Irmy Gresse. Irma Ilse Ida Gresse se narodila 7. říjen 1923 ve Vrechen, zemědělské vesnici v Mecklenburgu, 50 kilometrů severně od Berlína. Její otec Alfred pracoval jako administrátor místního majetku a supervizora mléka. Její matka Berta Winter se postarala o domov a udržovala zahradu s některými zvířaty. Rodina měla 5 dětí, Alfred a Lieschen starší než Irma a Helene a Otto Younger. Hospodářská situace byla stabilní v rámci parametrů venkovské dělnické třídy. Irma první roky uplynuly obyčejným způsobem. Navštěvovala základní školu Village, pomáhala s domácími úkoly a hrála se svými sourozenci. Podle pozdějšího svědectví její sestry Helene byla Irma stydlivým dítětem, které se vyhnulo konfliktům a stáhlo se, když se mezi ostatními děti objevily spory. V lednu 1933 převzal Adolf Hitler německé kancléřství. O 2 měsíce později, když bylo Irma 9 let, německý vzdělávací systém implementoval změny učebních osnov. Školní programy začleňovaly principy nacionalistického socialismu, koncepty árijské rasové čistoty a antisemitismu jako povinného obsahu. Učebny vystavovaly portréty Hitlera a učitele začali předávat ideologii nového režimu spolu s tradičními předměty. Politický kontext rozdělil rodinu Lere. Některé účty popisují Alfreda jako konzervativního a náboženského muže, který nedůvěřoval nacistické politice. Jiná svědectví ho prezentují jako někoho, kdo je ochoten se přizpůsobit novému řádu, pokud by to prospělo vyhlídkám na rodinu. Zdokumentuje je, že Alfred se s nacistickou stranou nepřipojil až do 1937, když se později stal vedoucím místní skupiny ve Vrechen. V prosinci 1935 Berta zjistila, že její manžel si udržoval mimomanželský vztah s dcerou místních hospod. Po pečlivém čištění domu Berta poslala své děti, aby hledali Alfreda v hospodě. Během jeho nepřítomnosti požívala kyselinu chlorovodíkovou, domácí čisticí prostředek. Po návratu rodina našla ji v bezvědomí a převedla ji do nemocnice. Berta zůstala několik týdnů hospitalizována před smrtí v lednu 1936. Irmě bylo 12 let. Smrt matky změnila dynamiku rodiny. Svědectví sousedů naznačují, že Irma se stala více staženo a osaměle. Zatímco ostatní děti se její věk rozvíjely přátelství a první romantické zájmy, Irma se obvykle izolovala v kopcích poblíž vesnice, kde jemně trávila čas hýtím. Irma i její sestra Helene vyjádřili zájem o připojení k lize německých dívek, ženské pobočky Hitler Youth. Tato organizace byla navržena tak, aby vyškolila budoucí kamarády, ať už pro manželství a mateřství, školení jako zdravotní sestry nebo pomocné funkce v SS. Liga nabídla komunitní aktivity, ideologickou formaci a příležitosti pro sociální pokrok v nacistickém systému. Nacionalsocialistická rétorika oslavovala oba Němci považovány za árijské a venkovské komunity a prezentovali je za morální základ německé společnosti. Pro izolované mladé ženy nebo ženy s omezenými vyhlídkami ve svých vesnicích poskytovala Liga kromě lepších pracovních příležitostí a kontaktních lidí s lidmi jejich věkem identitu, uznání a kamarádství. Ačkoliv by se členství stalo povinným pro všechny dívky árijského původu, Alfred zpočátku zakázal jeho dcerám přidruhovat. Důvody tohoto odmítnutí zůstávají nejisté.
Jedna verze naznačuje, že místní kapitola byla příliš daleko na to, aby Irma dosáhla bezpečně na kole. Otcovská opozice, zejména s ohledem na to, že on sám by se spojil se stranou v 1937, vytvořil napětí s Irmou. V 1938 ve věku 14 let Irma opustila školu, aby se zúčastnila programu práce pro mládež spravovaný vládou. 6 měsíců pracovala v továrně na mléčné výrobky ve Fürstenbergu a následně dalších 6 měsíců v obchodě v Lichen. Tato pracovní místa poskytovala základní školení a minimální ekonomický přínos podle politiky práce v režimu mládeže. V 1939 se Alfred znovu oženil. Jeho nová manželka přispěla 4 dětmi z předchozího manželství a pár měl další dítě. V Rechenův dům plný dynamiky dětí a rodiny se komplikoval. Irma, která během svého roku v programu práce žila pryč, se trvale nevrátila. V 15 letech se definitivně oddělila od otcovského domu. S podporou místní části Ligy německých dívek získala Irma pozici ošetřovatelského učeňského učedníka v Hohenlichen sanatorium. Tato instituce se vyvinula z centra léčby tuberkulózy pod Mezinárodním červeným křížem, aby se stala vojenským výzkumným střediskem. Ředitel byl Karl Gebhardt, chirurg a člen vnitřního kruhu Heinricha Himmlera. Hohenlichen byl přeměněn na místo, kde byly prováděny lékařské experimenty na židovských ženách transportovaných z nedalekého koncentračního tábora Ravensbrücksku. 2 roky Irma v této nemocnici pracovala jako asistentka a učeň. Mezi její úkoly patřily základní péči o pacienty, čištění a pomoc v operačních sálech. Prostředí nebylo neutrální. V laboratořích byly prováděny vysoce postavení důstojníci SS procházejícími chodbami a experimentální postupy u lidských obětí. Ačkoliv neexistují žádné konkrétní podrobnosti o přímé účasti Irma v těchto experimentech, během jejího formativního období pracovala pod přímým dohledem Gebhardta. Gebhardt byl raným nacistickým partyaktivistou a během 20. let se účastnil pochodů Brown Shirt v Berlíně. Jako supervizor Irmy představoval intenzivní zdroj ideologického vlivu. Nemocnice také fungovala jako rekonvalescence pro zraněné nebo nemocné důstojníky, které vystavili Irmu členům nacistického velení, včetně postav jako Albert Speer, Heinrich Heydrich a Rudolf Hess během pozdních 30. a raných let. Po 2 letech Irma nedokázala dokončit školení, aby se stala profesionální zdravotní sestrou. K získání kvalifikace neprokázala dostatečnou akademickou nebo praktickou kompetenci. Podle jejich vlastních pozdějších prohlášení měla upřímně žádost vstoupit do ošetřovatelské profese a zklamání bylo značné. Gebhardt navrhla, aby požádala o pozici vězeňského strážce v nedalekém koncentračním táboře Ravensbrücku a odkazovala ji na známost ve správě tábora. Ve věku 17 let byla Irma příliš mladá na to, aby byla přijata do SS a byla pokyn k opětovnému požádání po 18 letech. V důsledku toho se mezi podzim 1941 a léto 1942 vrátila ke své předchozí práci v továrně na mléčné výrobky Fürstenberg. V červenci 1942 se připojila k ženské pobočce SS a začala trénovat jako vězeňská stráž v koncentračním táboře žen Ravensbrück. Ravensbrück, škola absolutního násilí. Ravensbrück, založený v květnu 1939 v okrese Fürstenberg, byl největším koncentračním táborem žen ve Třetí říši. Během války prošlo přibližně 130 000 žen, z nichž více než 90 000 nepřežilo. Jeho funkce zahrnovala nucenou práci, trest, vyhlazení vyčerpáním a školení personálu SS. Grese vstoupil jako Aufseherin v období tréninku. Ženy nemohly formálně přidružené k SS, ale její pomocná hodnost udělila její pravomoc nad vězněmi a plat nadřazený platu, který je k dispozici v civilní práci. Režim potřeboval více ženských personálu, aby pokryl ženské sekce v rozšířené síti koncentračních táborů. Počáteční školení trvalo 3 týdny a bylo zaměřeno na vytvoření prostředí přísné disciplíny a normalizovaného násilí.
Nové stráže obdržely pokyny v oblasti bezpečnostních předpisů, kontroly vězňů a organizace práce. Zásadní pravidlo zakázalo zavést jakékoliv osobní pouto s vězněmi. Bylo pokyn, že jakákoliv přehlídka soucitu nebo blízkosti bude považována za slabost. Lidský kontakt byl zakázán. Zbytečná slova, gesta pomoci nebo příležitostných konverzací nebyla povolena. Praktické školení bylo založeno na pozorování a opakování. Učňovci doprovázeli veteránské stráže v denních úkolech. Dohled během hovorů s role, provádějící pracovní skupiny, kasárny dohled a žádost o trest. Použití násilí bylo prezentováno jako nezbytný kontrolní nástroj. Uchazeči pozorovali, jak zkušení důstojníci byli s kluby, bičemi nebo puškovými vězňmi, kteří nedodrželi rozkazy nebo vypadali příliš slabí na požadované tempo. Dorothea Binns byla mezi nejvlivnějšími postavami v táboře a vykonávala funkce instruktora. Binns byl zodpovědný za přenos disciplíny a metod trestu pro nové stráže. Pod jejím vedením byli učni svědky souhrnných poprav a prodloužených trestů. Binns prokázal, jak udržovat postoj autority, reagovat na známky odporu a ukládat strach bez potřeby vysvětlení. Její příklad fungoval jako model pro mladé rekruty, kteří se dozvěděli, že povýšení závisí na rychlosti, s jakou tento postoj přijali. Irma Lese rychle asimilovala trénink. Za několik týdnů si zvykla na zacházení s vězněmi. Dynamika tábora vyžadovala rychlá rozhodnutí a slepá poslušnost hierarchii. Školení zahrnovalo cvičení, kde se uchazeči museli aktivně účastnit kolektivních bití. Občas byl vězeň obviněn z nedodržování předpisů vybrán tak, aby byl potrestán několika strážci za přítomnosti ostatních jako příklad. Systém vyžadoval, aby žádná mladá žena zůstala na vedlejší koleji. Všichni museli být přímo zapojeni. Ravensbrück fungoval jako místo, kde utrpení tvořilo součást každodenní rutiny. Vězni byli podrobeni nucené práci za extrémních podmínek, podvýživy a přeplnění. Systém byl navržen tak, aby si stráže zvykli svědčit o fyzické a morální degradaci, aniž by emocionálně reagovali. Denní úmrtí na nemoc nebo vyčerpání bylo obvyklé. Čistě museli zaregistrovat úmrtí, organizovat těla a udržovat disciplínu uprostřed neustálé devastace. Svědectví vězňů shromážděných po válce zmiňuje Lere během jejich prvních dnů v Ravensbrück jako původně nemotornou postavu ve své funkci. Jeden přeživší související s tím, že se omlouval, když prošel před vězněm, gesto považované za nevhodné, které bylo okamžitě opraveno veterány. O několik dní později se její chování úplně změnilo. Proces adaptace byl dokončen. Počáteční chyby zmizely a její postoj byl v souladu s postojem jiných stráží. Školení nebylo omezeno na fyzické násilí. Rovněž to vštípilo mentalitu absolutní hierarchie. Vězni byli klasifikováni podle kategorií a byli zacházeni podle jejich původu a předpokládané nebezpečnosti jim připisovali. Stráže se museli naučit rozpoznávat barevné trojúhelníky na uniformách, které identifikovaly vězně. Židovští političtí vězni, asociální cikány, svědkové Jehovovi a další kategorie. Každá skupina měla různá pravidla léčby, vždy v rámci ponížení a podřízenosti. Přítomnost vyškolených psů byla v táboře konstantním prvkem. Stráže byly často doprovázeni německými pastýři vyškolenými k útoku na vězně. Jejich blízkost přinesla okamžitý strach a jejich použití v kolektivních trestech bylo časté. Aspiranti se naučili vydávat příkazy zvířatům a používat je jako nástroj psychologické a fyzické kontroly. V Ravensbrück byl Gresse také svědkem lékařů prováděných lékaři spojenými s Gebhardtem, kteří byli jejím předchozím supervizorem. Ženy vybrané jako testovací subjekty byly podrobeny operacím bez anestezie, úmyslně vyvolaly infekce a nucené sterilizace. Ačkoliv v této fázi neexistuje žádné přímé důkazy o její aktivní účasti na těchto postupech, její kontakt s touto realitou byl nevyhnutelný, protože správa tábora vyžadovala převod a péči o vězně používané v experimentech.
Metody školení přinesly rychlé výsledky ve většině nových rekrutů. Během několika týdnů přešli od počáteční nejistoty k rutinní praxi násilí. Skupinový tlak a požadavky nadřízených zabránili jakémukoliv odporu. Kdokoliv ukázal pochybnosti, může být společníky sankcionován nebo zesměšňován. Učení bylo vytvořeno napodobením postav, jako je Binz, a nutností integrovat se do prostředí, kde byla přijatou normou brutalita. Přeživší z Ravensbrücku si vzpomněl na desetiletí později proces transformace, kterého byla svědkem v Nových strážcích. Začátečníci se obvykle zdáli vyděšeni při jejich prvním kontaktu s táborem. Trvalo čas, než dosáhla úrovně krutosti a zkaženosti jejich nadřízených. Někteří z nás udělali poněkud pomstiloum, aby se zabíral, aby se stal i zabudovaným Aufserinem, který byl poněkud zabudován. Správné chování, které řekla, když šla před vězněm, trvalo to přesně 4 dny, než si přijala požadovaný způsob, i když to bylo pro ní úplně nové. Gre se rychle vyčníval mezi rekruty. Ačkoliv neexistují žádné vyčerpávající údaje o konkrétních incidentech spáchaných v Ravensbrück, její následná propagace naznačuje, že byla považována za účinnou a disciplinovanou. Za méně než rok přešla z učedníka na stráž s úplnými právy a překonávala zkušební období. Tento typ rychlé propagace byl udělen pouze těm, kteří prokázali přísnou disciplínu a dispozice pro nejnáročnější úkoly. Tempové podmínky v 19 letech 42 a 1943 s válkou na východní frontě se neustále zvyšovaly objem vězňů. Ravensbrück obdržel pravidelné přepravy polských a sovětských žen, k nimž byly přidány židovské ženy deportované z různých evropských zemí. Přelidnění zvýšilo požadavky na stráže, kteří si museli udržovat pořádek v zabalených kasárnách, organizovat převody do externí práce a zaručit, že vězni se setkají s zavedenými produkčními kvótami. Výcvikový charakter byl speciálně navržen tak, aby vytvořil personál schopný provozovat v jiných táborech většího rozsahu a složitosti. Ravensbrück fungoval jako hlavní lom strážců, kteří by byli následně převedeni na Osvětim, Majdanek nebo Bergen-Belsen. Zkušenosti tam sloužily jako filtr. Ti, kteří se odolávali a zcela přizpůsobili systému, byli přeneseni do důležitějších cílů, zatímco ti, kteří nedokázali odolat tlaku, byli vyřazeni ze služby. Během jejího pobytu v Ravensbrück se Grese konsolidovala definitivní prasknutí se svou rodinou. V 19 letech 33 učinila dočasnou návštěvu v Rechen a její strážní uniforma vytvořila novou konfrontaci se svým otcem. Došlo k hádce, která vyvrcholila jejím definitivním vyloučením z rodinného domu. Od té doby se nevrátila k životu se svými příbuznými. Toto oddělení rodiny se časově shodovalo s koncem jejího formativního stádia v Ravensbrück a s přijetím příkazů k převodu do nového cíle většího strategického významu v okupovaném Polsku. Osvětim-Birkenau Rise to Sadism. V březnu 1943 byla Irma Grese převedena do komplexu Osvěta-Birkenau v okupovaném Polsku. Komplex se stal jedním z hlavních vyhlazovacích středisek nacistického režimu. Birkenau, známý také jako Osvětim-Witz II, byl rozdělen do řezů oddělených elektrifikovanými drátěnými ploty, kde byla kombinována nucená práce, extrémní přeplnění a systematická eliminace plynovými komorami. Dámský tábor v Birkenau se rozšiřoval a vyžadoval další personál, aby sledoval desítky tisíc vězňů. Po příjezdu do 19 let byl Grese zpočátku přidělen ke základním funkcím: kasárny, dohled nad úklidovou prací a podporou při denních hovorech. Její chování od začátku upoutalo pozornost svých nadřízených, kteří zdůraznili její disciplínu a nepřítomnost váhání v dodržování předpisů. Za méně než 7 měsíců byla povýšena na Oberaufseherin, což je nejvyšší pozice, na kterou by žena mohla v táboře usilovat. Pod její autoritou se stalo přibližně 30 000 vězňů distribuovaných v různých částech ženského tábora. Její vzestup reagoval na vnitřní logiku systému. Byli hledáni mladí lidé schopni vykonávat absolutní kontrolu,
ochotni uložit tresty a udržovat disciplínu za extrémních podmínek s velkými objemy populace. Pozice Oberlaufseherinu ji umístila do středu vyhlazovacího stroje, pravidelně se účastnila výběrů plynových komor. Tyto výběry byly provedeny na rampě, kde dorazila deportovaná transport, nebo do samotného tábora, když se muselo rozhodnout, kdo zůstal vhodný pro práci a kdo by byl vyloučen. Postup byl rutinní. Vězni byli seřazeni, povrchně zkoumáni a rozděleni do 2 skupin. Ti, kteří byli považováni za neschopnost vykreslit fyzickou práci, byli posláni krematorii. Na těchto rozhodnutích se zúčastnil Gresse spolu s lékaři SS, jako je Josef Mengele. Její úlohou při výběru bylo udržovat pořádek mezi vězněmi během procesu přímých pohybů skupiny a zajistit, aby byla rozhodnutí splněna bez odporu. Výběry byly prováděny s variabilní frekvencí podle potřeb CAMP a příkazů obdržených od ústřední správy. Její každodenní chování v táboře stanovilo specifické kontrolní vzorce. Ranní a večerní hovory, známé jako apel, jí poskytly příležitosti k provedení své pravomoci nad vězněmi přiřazenou k její sekci. Treny, které použila, zahrnovaly přímé údery a povinnost zůstat v nucených pozicích po delší dobu. Přeživší vězeň souvisí s tím, jak byla popravena maďarská žena, která se odložila při návratu k kasárnám. Další si vzpomněl na přijetí úderů do obličeje za to, že jí během volání nedržel. Její používání disciplinárních nástrojů se v průběhu času zintenzivnilo. Později prohlásila, že použila lehký bič, který podle jejich slov způsobil značnou bolest při nárazu. Její použití tohoto nástroje se stalo tak častým, že jí velitel tábora nařídil, aby zmírnila jeho aplikaci, což je instrukce, kterou systematicky ignorovala. Zastrašovací postupy se rozšířily na psychologickou manipulaci. Gresse zorganizoval to, co vězni nazývají Sportmachen, fyzická cvičení uložená jako trest. Skoky, běží nebo nucené pozice až do úplného vyčerpání. Tyto metody vyvolaly časté mdloby a v případech vězňů oslabených hladem smrtí. Cílem bylo prokázat absolutní zranitelnost vězňů před strážcovou autoritou. Během hovorů, které by mohly trvat od 3 ráno až do 9 ráno, přinutil Gresse vězně, aby zůstali nehybně. Když zjistila pohyb, použila tresty, které zahrnovaly rány nebo povinnost klečet celé hodiny. Jedna z jejich specialistů spočívala v nařízení vězňů, aby drželi velké kameny nad hlavami oběma rukama po delší dobu a bili je, pokud se zachlali. Při jedné z dokumentované příležitosti vězně uřízli přikrývky, aby vyráběli improvizované boty a bundy. Gresse nařídil okamžitý návrat všech článků provedených s těmito přikrývkami. Když se nic nevrátilo, nařídila vyčerpávajícím pátráním kasáren a brutálně porazil vězně, kteří měli tyto předměty v jejich držení. Kromě biče použil Gresse klub k porážce vězňů. Její obvyklá praxe spočívala v bití žen, dokud se krváceli a nespadli na zem, a pak je kopala těžkými botami. Při incidentu registrovaném svědky pozorovala ženu, která mluvila se svou dcerou přes drátěný plot, který oddělil 2 sekce tábora. Lese porazila a kopala ženu tak násilně, že zůstala ležet na zemi v bezvědomí. Její účast na výběru plynových komor se zintenzivnila během masivních deportací maďarských židů v květnu 1944. Za 8 týdnů, od 15. do 9. července, bylo do Osvětivic-Birkenau deportováno přibližně 424 tisíc maďarských židů. Většina byla zavražděna v plynových komorách ihned po jejich příjezdu. Na těchto výběrech se zúčastnil Gresse spolu s Mengele a dalšími lékaři SS. Deportované ženy byly nuceny přehlížet nahé pro inspekci, jako je Scott, aby zjistili, zda byly dostatečně vhodné pro práci v Německu nebo jen vhodné zemřít. Během těchto procesů udržovala pořádek a pokud se některé ženy pokusily uprchnout, vrátila je, aby obdrželi bití. Když poznamenala, že se příbuzní během výběru za nucenou práci pokusili znovu sejít, porazila je, dokud je nechala v bezvědomí. Vězni, kteří se pokusili uniknout z výběru a byli zajati, dostali bití, dokud nebyli hojně krváceli, než byli vráceni do řad.
Během jednoho výběru, když se dvě mladé ženy pokusily uniknout skákání oknem a zůstaly ležet na zemi, provedla je Grace bez váhání s její naloženou pistolí. Její chování bylo charakterizováno svévolným používáním násilí. Svědectví dokumentuje, že během práce přinutila ženy, aby vyšly mimo drátěný plot, aby se zdálo, že se snaží uniknout. Když strážce odmítl zastřelit ženy, které překročily plot, v němž tvrdili, že byly úmyslně zaslány, poskytl Grace při vyšetřování proti této stráži svědectví za to, že nesplnil své povinnosti. Záznamy ukazují, že Lehr udržoval osobní vztahy, které smíchaly sexualitu a moc. Založila bonds s důstojníky SS, mezi nimi Josef Mengele a Franz Wolfgang Hatzinger, stavební šéf 111, byly také zdokumentovány vztahy s vězněmi žen, které si vybrala pro soukromá setkání. Když ztratila zájem o tyto ženy, poslala je do plynových komor, čímž odstranila jakékoliv možné svědectví o těchto činnostech, které porušily rasové předpisy režimu. Mengele ukončil svůj vztah s Grace, když zjistil, že udržuje sexuální vztahy s židovskými vězněmi, podle nacistické legislativy považovala rasově podřadné. Tyto činnosti představovaly vážné porušení zákona o rasech a přesídlení a představovaly jeden z mála zločinů, kromě toho, že odmítli zacházet s vězněmi, které by mohly pro strážci nést skutečný trest. Při jedné příležitosti, když věřil, že by mohla být těhotná, Grace diskrétně požádala o lékařské vyšetření od vězně Gisely Perl. Když bylo těhotenství potvrzeno, Grace nařídila lékaři, aby se vrátil další den připravený na chirurgii. Slíbila, že získá kabát výměnou za ukončení jejího těhotenství, což je postup, ke kterému nedokáže přístup prostřednictvím kliniky SS, protože jak antikoncepce, tak ukončení těhotenství byly pro árijské ženy v nacistickém Německu nezákonné. Po dokončení postupu Grace vyhrožoval doktorovi Perlovi a sliboval, že ji zabije, pokud někoho informuje o operaci. Nikdy nepodala zaslíbený kabát. SS Medical Clinic záznamy v táboře ukazují, že Grace byl zkoumán pro detekci syfilis v lednu 1944 s negativními výsledky testů. Její fyzický obraz v táboře si živě vzpomněl přeživší. Použila nejlepší dostupné produkty získané konfiskací věcí zavražděných vězňů. Její uniformy byly vyrobeny nejlepšími židovskými švadlena, kteří byli deportováni do tábora. Udržovala bezvadný vzhled. Dokonale namontované jednotné lesklé boty, stylizované vlasy a pečlivě aplikovaný make-up. Tento kontrast s utrpením vězňů byl součástí psychologického dopadu, který vykonávala. Více svědectví se shoduje, že její chování překročilo sadismus jiných stráží. Vězeňský lékař, který přežil tábor, ji popsal jako nejkrásnější ženu, kterou viděla, s dokonalým tělem, andělskou tváří a nevinnými modrými očima, ale také jako nejvíce zkažená, krutá a imaginativně zvrácená osoba, kterou poznala. Systém Osvětivic-Birkenau jí poskytl absolutní autoritu nad vězněmi pod její kontrolou. Její hodnost, když jí Oberaufseherin umožnila rozhodovat o trestech, účastnit se výběru a spravovat životní podmínky v její sekci tábora. Tato pozice z ní učinila ústřední postavu v vyhlazovacím aparátu s přímou odpovědností za život a smrt tisíců žen. V lednu 1945 postup Rudé armády k Osvětimi přinutil nacistické úřady k evakuaci komplexu. Bergen-Belsen-Reichovo poslední peklo. V lednu 1945 se sovětské jednotky rychle blížily k komplexu Osvětimi. Nacistické úřady nařídily masivní evakuaci vězňů vůči německému interiéru. Tato nucená evakuace byla organizována jako pochody pěšky za extrémních povětrnostních podmínek s vzácným jídlem a ozbrojeným dohledem. Irma Grace byla přidělena, aby doprovodila jeden z konvojů, které odcházely z Birkenau. Pochod zahrnoval přechodný krok přes Ravensbrück před konečným cílem v Bergen-Belsenu, který se nachází v Dolním Sasku. Bergen-Belsen byl původně založen v 1940 jako tábor pro válečné vězně.
Od 1943 let byl přeměněn do koncentračního tábora a od 1944 přijalo deportované z východních táborů, které byly evakuovány před spojením. Když Gresse dorazil do Bergen-Belsena v březnu 1945, infrastruktura tábora byla zcela ohromená. Počet vězňů překročil 60 000 lidí v zařízeních pojatých několik tisíc. Neustálé evakuace z jiných táborů měly nasycenou kapacitu ubytování a zásobovací systém se zhroutil. Dodávka potravin byla minimální. Vězni obdrželi denní příděly 3,5 cm chleba a vodnaté polévky vyrobené z tuřín vařených ve vodě. Pitná voda byla vzácná, sotva dostatečná k pití a vaření, bez možnosti použití pro osobní hygienu. Sanitární podmínky se úplně zhoršily. Latrines přestal fungovat a vězni využili jakýkoliv dostupný prostor jako toaletu. Epidemie se šíří bez kontroly v celém táboře. Typhus, úplata a tuberkulóza postihly současně tisíce vězňů. Nebyly k dispozici žádné léky ani dostatečná lékařská kapacita, která by se mohla věnovat nemocným. Během zimy od 1944 po 1945, když teploty sestoupily pod nulou, byli vězni nuceni spát sedící na špinavé podlaze, aby sdíleli 200 přikrývek mezi desítkami tisíc lidí. Kasárny byly přeplněné na nelidské limity. Stavby určené k umístění 100 lidí obsahovaly 1000 vězňů. Ve většině kasáren nebyly žádné postele ani palandy, pouze holá podlaha, kde se vězni nashromáždili, aby šetřili tělesné teplo. Těla zesnulých zůstala uvnitř kasáren několik dní před odstraněním, což zrychlilo šíření nemocí. V březnu 1945 kvůli hladovění, žíznivé a epidemické ohniska denně průměrná úmrtnost oscilovala mezi 250 a 300 lidí. Mrtvory se hromadí v hromadách kolem tábora, protože organizační kapacita je pohřbít při došlo k úmrtí na míru neexistovala. V tomto zhrouceném prostředí předpokládal Gresse funkce podobné těm, které byly provedeny v Osvětimi. Dohled nad kasárnami, kontrola hovorů a dohled nad pracovní skupinou. Navzdory rozkladu administrativního systému, stráže pokračovaly v uplatňování trestů a disciplinárních opatření. Gresse udržoval stejný vzorec chování zdokumentovaný v předchozích táborech. Podle svědectví pozůstalých pokračovala v bití vězňů gumovým klubem a nutila je, aby prováděli fyzická cvičení jako formu sankce. I když infrastruktura tábora přestala fungovat a smrt byla všudy přítomná, disciplinární aparát zůstal funkční. Vězni museli zůstat několik hodin, když drželi kameny nad hlavami jako trest za menší nebo imaginární přestupky. Svědectví se shodují, že Gresse si během svého pobytu v Bergen-Belsen udržovala její charakteristické chování. Přinutila oslabené ženy, aby zůstaly stát během dlouhodobých hovorů a nesly těžké předměty jako sankci. Pokračovala v používání psů jako nástroje zastrašujícího, ačkoliv frekvence se snížila kvůli obecnému zmatku a nedostatku koordinace v posledních týdnech provozu tábora. Přibližně 2 týdny před příjezdem britských jednotek, kdy válka účinně skončila, svědci viděli, jak porazila mladou ženu s jezdeckou plodinou. V předvečer osvobození byl Gresse viděn, jak bije hlavy 2 sester proti sobě, když je překvapila, že se snaží jíst bramborové kůry, zbytky z táborové kuchyně. Zhoršení tábora bylo viditelné v každém sektoru. V prvních měsících 1945 přibližně 500 lidí denně zemřelo, což se postupně zvyšovalo. Mrtry se nashromáždili v zákopech nebo zůstali opuštěné v kasárnách. Správa tábora nařídila vězňům, aby pohřbili těla v hromadném hrobech, ale úmrtnost překročila jakoukoliv kapacitu organizační reakce. Lese zůstala na svém postu, dokud nedorazily britské síly. Nepokoušela se uprchnout ani se maskovat mezi vězněmi jako ostatní zaměstnanci. Velitel Josef Kramer také neskrýval a udržoval své administrativní postavení. 15. dubna vstoupilo 1945 jednotek britské 11. obrněné divize do Bergen-Belsena poté, co založila přímější zónu, která byla dříve dohodnuta s úřady tábora.
Britská vojska našla přibližně 13 000 nezkušených mrtvol distribuovaných v celém táboře a téměř 60 000 přeživších v kritickém stavu z podvýživy a nemocí. Major Dick Williams, důstojník dodávek a dopravy 8. armádního sboru, byl jedním z prvních britských vojáků, kteří vstoupili k vyhodnocení podmínek tábora. Gresse byl nalezen spolu se zbytkem personálu SS přítomného v Bergen-Belsen. Prohlásila britským úřadům, že zůstala v táboře, aby udržovala právo a pořádek. Brigadier Glyn Hughes nařídil, aby se zachycené stráže účastnili čištění tábora. Maďary a Němci z SS spolu s dalšími německými válečnými zajatci byli jako pracovní síla použiti k pohřbení nashromážděných těl. Britské úřady zřídily karanténu, aby zabránili dalšímu šíření nemocí mezi oslabenou populací. Civilisté, včetně místní rady z města Celle, byli nuceni navštívit tábor, aby přímo byli svědky nalezených podmínek. Vzhledem k jejímu mládí a vzhledu ji britští vojáci zpočátku neidentifikovali jako vysoce postavený personál. Nebyla okamžitě zatčena, ale byla nucena spolupracovat s dalšími strážci při pohřbení 13 až 15 000 mrtvol, které ležely v celém táboře. Během tohoto procesu ji přeživší identifikoval a nahlásil ji britským úřadům. V dubnu 17. 1945 byla Irma Gresse oficiálně zatčena britskými silami. Belsen Trial, svědectví a trest smrti. Po jejím zatčení 17. dubna 1945 byla Irma Gresse převedena do města Celle, kde britské úřady uspořádali internační centrum pro členy SS zajaté v Bergen-Belsen. Zůstala ve vazbě spolu s dalšími strážci a důstojníky tábora, zatímco soudní proces byl připraven zkoumat činnosti vyvinuté v koncentračních táborech. Britští vyšetřovatelé okamžitě začali sbírat svědectví o přeživších. Prohlášení byla přijata jak v Bergen-Belsen, tak v nemocnicích, kde byli osvobozeni vězně převedeni, aby dostali lékařskou péči. Tato svědectví by tvořila důkazní základnu procesu, který by byl stanoven později. Během počátečních výslechů poskytla Gresse základní informace o její trajektorii. Potvrdila svou předchozí práci v Ravensbrücku a Osvětim-Birkenau a také její hodnost Oberaufseherin v ženském táboře. Když se jí anglická novinářka zeptala, proč se dopustila činů, na které byla obviněna, odpověděla, že je její povinností vyhladit antisociální prvky, aby zajistila budoucnost Německa. V září 1945 byl v Luneburgu, Dolním Sasku, zřízen britský vojenský soud, aby posoudil 45 členů Bergen-Belsen a Osvětiv. Proces byl oficiálně známý jako Belsen Trial. Složení tribunálu zahrnovalo 5 britských důstojníků, 4 vojenské a 1 civilní soudce, který působil jako prezident. Obžalovaní byli zastoupeni právníky určené britskou administrativou. Irma Gresse byla obviněna mezi 16 členy personálu spolu s strážemi jako Elizabeth Wolkenrath a Juana Bormann. Velitel Josef Kramer byl hlavním obviněným. Obecné obvinění připisuje válečné zločiny pro špatné zacházení s vězněmi v Osvětimi a Bergen-Belsen, včetně vražd, mučení, fyzického týrání a účasti na výběru pro vyhlazení. Soud začal 17. září 1945 v přizpůsobené místnosti bývalého gymnázia. Během 9 týdnů bylo představeno více než 120 svědků, zejména přeživších táborů. Slyšení se vyvinulo ve značném veřejném zájmu s přítomností britských a mezinárodních novinářů, kteří zdokumentovali každé zasedání. Během počátečních sezení si Gresse udržoval postoj zjevného klidu. Měla na sobě jednoduchý vězeňský oblek a ukázala se v doku obžalovaných. Pozorovatelé poznamenali, že se během svědectví s ní často usmála nebo se smála. Tento postoj byl vnímán jako vzdor vůči obětem a soudnímu procesu. Při příležitosti konverzovala s dalšími obviněnými a během vývoje sluchu si vyměnila gesta. Trestní stíhání předložilo svědectví od pozůstalých, kteří byli ve 3 táborech pod přímá autoritou. Prohlášení stanovila vzorec chování, který pokračoval od prvních měsíců jako stráž až do posledních týdnů před osvobozením.
Maďarská vězeň svědčila o své zkušenosti v Osvětimi a popisovala, jak Lese úmyslně vybrala nejatraktivnější ženy, aby je poslali do plynových komor z osobní žárlivosti. Svědek se vztahoval, že byla svědkem těchto výběrů při několika příležitostech a že Gresse během procesu projevil viditelné uspokojení. Magda Hellinger, bývalá funkcionářka vězně v Osvětimi, poskytla svědectví o jejich přímých interakcích s Gresse. Hellinger popsal, jak Lese často zapomněla na svůj stav židovského vězně a mluvila s ní, jako by byla starší sestra, odhalila podrobnosti o své rodině a její zklamání z neúspěchu v ošetřovatelském tréninku. Hellinger také svědčil o incidentu, ve kterém přímo čelila společnosti Gresse za špatné zacházení se 4 ženami a o tom, jak se jí Lese následně zeptala odpuštění. Lilika Salzer, švadlena Osvětim, prohlásila o svém pracovním vztahu s Gresse. Salzer pravidelně vyráběla uniformy a civilní oblečení pro Gresse výměnou za pravidelné návštěvy u jejich mladších dvojčat, které byly zadrženy v jiné sekci tábora. Salzer svědčila o Gresseově posedlosti jejím fyzickým vzhledem a jejím tvrzením, že po válce se stane filmovou hvězdou. Doktor vězně v Osvětimi svědčil o incidentu, ve kterém ji Gresse požádala, aby provedla postup ukončení těhotenství. Lékař popsal, jak Gresse poskytl nezbytné nástroje a hrozil, že ji zabije, pokud odhalí operaci jakékoliv úřadu tábora. Alice Tenenbaum, tehdy 14 let, poskytla svědectví o tom, jak jí Gresse zachránila 16krát z plynových komor poté, co byla vybrána Mengele. Tenenbaum vysvětlil, že jí Gresse řekla, že se podobala své sestře Helene a že z tohoto důvodu ji chránila tím, že ji odstranila ze skupin určených k vyhlazení. Během jejího formálního výslechu Gresse popřela, že osobně zabil vězně. Přiznala, že nesla biče a účastnila se výběru, ale tvrdila, že jednal na přímých příkazech od svých nadřízených. Trvala na tom, že nemá pravomoc rozhodnout o konečném osudu vězňů a omezila se na dodržování pokynů lékařů a velitelů tábora. Pokud jde o použité disciplinární metody, prohlásila, že ve fungování tábora představovaly obvyklé postupy a že si nepamatovala, že úmyslně způsobila vážná zranění. Potvrdila, že použití fyzických trestů je nezbytné k udržení příkazu během hovorů, když vězni narušili zavedené postupy. Její obhájce, major L.S.W. Cranfield, se pokusil prokázat, že Gresse byla příliš mladá na to, aby zcela pochopila rozsah svých akcí. Tvrdil, že její věk 22 let v době soudu by měl být považován za zmírňující faktor. Tvrdil, že její role, i když závažná, nebyla ekvivalentní roli vysokých příkazů, které plánovali a řídili vyhlazovací politiku. Cranfield také navrhl, že svědectví vězňů by mohla být narušena nahromaděná nenávist vůči strážcům během let zajetí. Navrhl, aby oběti mohly zveličovat fakta nebo připisovat akce spáchané jinými strážci, které jsou ostatním strážcům, vzhledem k tomu, že mnoho přeživších bylo ve více táborech a mohlo zmást události a pachatele. Britské stíhání utrpělo, že obrana náležité poslušnosti by nemohla odůvodnit systematickou brutalitu dokumentovanou četnými nezávislými svědky. Tvrdilo se, že Lere nejen dodržoval nadřazené rozkazy, ale jednal s osobní iniciativou, uplatňoval nadměrné násilí a projevoval proaktivní chování v pronásledování a trestu vězňů. Prokurátor zdůraznil, že svědectví proti ní, vycházející z obětí různých národností a bez předchozího kontaktu mezi sebou, potvrdila pravdivost imputovaných skutečností. Účty poskytnuté svědky stanovily specifické metody násilí a přímá účast v procesu vyhlazování. Během křížového vyšetření si Gresse udržoval pevné držení těla a krátce odpověděl. Neukázala žádné známky pokání nebo výčitky svědomí za jednání popsané ve svědectvích. Když se konkrétně zeptala, proč porazila vězně, odpověděla, že je nutné udržovat pořádek v táboře. Když byla dotazována na výběr v Osvětimi, uznala, že byla přítomna, ale potvrdila, že konečná rozhodnutí odpovídala výhradně SS lékařům. Nepopírala, že použila biče nebo psy, ale odůvodnila je jako součást jejího regulačního dohledu a kontrolních funkcí.
Když byla zobrazena fotografie obětí s rány kompatibilními s bičovými údery, prohlásila, že si nepamatovala konkrétní incidenty, ale že takové tresty byly v táboře standardní postupy. Chlad, s nímž odpověděla na otázky týkající se úmrtí nebo trestů, ovlivnilo zkušební pozorovatele. Prezidentka tribunálu se jí přímo zeptala, jestli pochopila gravitaci obvinění předložených proti ní. Gresse odpověděla, že si byla vědoma toho, co bylo údajně, ale že splnil své povinnosti, jak nařídil velení SS. Její sestra Helene Gresse byla povolána, aby svědčila jako charakterový svědek ve své obraně. Helene prohlásila, že si nikdy nedokázala představit, že Irma bije nebo týrá vězně, protože během dětství vždy uprchla z konfliktů. Popsala svou sestru jako dítě, které se stáhlo ze sporů a vyhýbala se fyzických konfrontací s jinými dětmi. Státní zástupce použil toto svědectví proti obviněnému, což naznačuje, že někdo, kdo byl zbabělec předtím, než lidé s podobnou silou zjistili, že je snadné propustit násilí u bezbranných obětí, jakmile dostala moc a oprávnění k tomu. Během Heleneova svědectví, které také popsalo rodinný incident, který vedl k definitivnímu vyloučení Irmy z otcovského domova, se obžalovaná maska z lhostejnosti okamžitě zlomila a ona otevřeně plakala v tribunálu. Soud byl zakončen 17. listopadem 1945. Tribunál prohlásil 11 z obviněných vinných, mezi nimi Josef Kramer, Elisabeth Wolkenrath, Juana Bormann a Irma Gresse. Věty za odsouzené byly trestem smrti zavěšením. V případě Gresse tribunál považoval ji za odpovědnost za válečné zločiny v Osvětimi a Bergen-Belsen, konkrétně za aktivní účast na výběru pro vyhlazování a systematické násilné činy proti vězňům. Když vyslechl větu, Gresse mlčel. Podle oficiálních záznamů ukázala vážné vyjádření a neudělala žádná konečná prohlášení. Byla převezena do vězení Celle a následně do Hamelinu, kde čekala na popravu spolu s dalšími odsouzenými. Hamelín, poprava hyeny Osvětim. Poté, co byla v listopadu 95 let odsouzena k smrti, byla Irma Gresse převedena z vězení Celle do Hamelin Penitentiary. Tato stavební budova z 19. století byla upravena britskými úřady jako zadržovací centrum a místo popravy pro nacistické válečné zločince. Převod byl prováděn na základě přísných bezpečnostních opatření, doprovázený jinými odsouzenými ze stejného procesu, Elisabeth Wolkenrath a Juana Bormann. Vězení Hamelin bylo po válce upraveno tak, aby přijalo nacistické vězně odsouzené k trestu smrti. Ve svých zařízeních byl postaven šibenice, které by byly použity v následujících měsících pro více válečných trestních poprav. Konstrukce se řídila standardními britskými specifikacemi pro soudní závěsky se zvýšenou platformou, mechanicky aktivovanou patoucí a receptorovou jámou, vypočítanou za účelem výroby okamžité krční zlomeniny. Po vstupu byl Gresse zaregistrován, fotografován a umístěn v jednotlivé buňce v sekci určené pro vězně z řady smrti. Režim vědců byl závažný a pohyby byly přísně kontrolovány. Každý odsouzen měl pouze základní nářadí. Železné lůžko, regulační přikrývky, stůl s papírem a inkoustem a omezený přístup k písemné korespondenci. Bylo povoleno psaní dopisů s rozloučením příbuzným, což by bylo dodáno po provedení. Během týdnů v Hamelinu Gresse napsala několik dopisů adresovaných svému otci a sourozencům. V těchto raketách vyjádřila loajalitu k Německu a požádala, aby její paměť nepředstavovala příčinu hanby rodiny. Trvala na tom, že by si měla pamatovat jako mladá žena, která splnila to, co považovala za svou povinnost vůči vlasti. Doporučila své rodině udržovat důstojnost a nevzdá se příjmení. V žádném z těchto dopisů se neobjevil přímé odkazy na zločiny, pro které byla odsouzena, ani projevy pokání za své činy v táborech. Dopisy si udržovaly tón politické loajality a národní hrdosti, která během soudu charakterizovala její prohlášení. Podepsala rakety, které povzbuzovaly své příbuzné, aby byli hrdí Němci i za nejhorších okolností. 12. prosince 1945
Jeden den před plánovaným provedením zůstala Gresse ve své cele omezena spolu s dalšími odsouzenými. Podle British Guard Records strávila část odpoledního rozhovoru nahlas s Wolkenrath a Bormanem, kteří obsadili nedaleké buňky ve stejné koridoru smrti. 3 ženy sdílely nacistické písně, které během noci intonovaly, aktivita, která byla zaregistrována v Guard Book British Ailers. Zpěv prodloužil až do pozdních hodin úsvitu, což narušilo zbytek dalších vězňů v sekci. Písně zahrnovaly hymny párty a vojenské pochody, které se naučili během své služby v SS. Ráno 13. prosince bylo naplánováno na provedení 13 odsouzených z Belsenovy soudu, 10 mužů a 3 žen. Od 30. let byl zodpovědný za provádění věd Albert Pierpoint, oficiální britský popravčí se zkušenostmi z popravy kapitálu. Pierpoint byl speciálně určen k splnění trestů spojeneckého vojenského tribunálu v Německu a během měsíců po skončení války provedl desítky poprav v Hamelinu. Postup následoval standardní britský protokol pro závěsy. Operace byla prováděna v upravené místnosti ve vězení, kde bylo nainstalováno lešení s mechanickým pažbou. Odsouzení byly provedeny v pořadí seznamu od jejich buněk do prováděcí komory, kde je Pierpoint a jeho asistent obdrželi za konečný postup. Protokol zahrnoval omezení paže s koženými popruhy, umístění bílé kapuce nad hlavou a nastavení skluzu kolem krku. Executioner, po ověření správné polohy přes trapdoor označený křížovým křížem, aktivovaný mechanismus, který otevřel podlahu pod odsouzeným, pád byl matematicky vypočítán podle tělesné hmotnosti za vzniku okamžité zlomeniny děložního čípku a okamžité smrti. Prvním provedením šibenice byla Elizabeth Wolkenrath. Operace začala krátce po 9:30 hodinách ráno a byla zaregistrována s vojenskou přesností v oficiálních vězeňských dokumentech. Po dokončení popravy bylo tělo odstraněno, aby se na odsouzeném seznamu uvolnilo cestu pro další jméno. Přibližně po 10 hodinách byla Irma Gresse vedena do prováděcí místnosti. Vstoupila doprovázená 2 britskými strážci, kteří ji doprovázeli na platformu lešení. Pierpoint na ní čekal vedle trapdoor, doprovázeného jeho pomocníkem a vojenským lékařem, který by osvědčil smrt. Podle oficiálních záznamů o popravě Gresse postupoval s pevným krokem, aniž by byl nucen být nucen nebo tažen. Byla umístěna ve výrazné poloze s křížovým křížem v centru lešení, přímo přes trapdoor. Protokol vyžadoval, aby byl executioner vyslovován vzorec "Odpusť mi" nízkým hlasem, než umístíte kapuci a smyčku. Během těchto konečných přípravků zůstal vzpřímený. Když se Pierpoint chystal položit bílou kapuci přes hlavu, prohlásila jediné slovo, které zůstalo zaregistrováno jak v oficiálních dokumentech, tak i v následném popravném svědectví schnell, což znamená rychle v němčině. To bylo poslední slovo, které prohlásila. Bezprostředně po jejím prohlášení se trapdoor otevřel prostřednictvím aktivace páky a tělo spadlo do prázdnoty receptoru. Zvuk zlomeniny děložního čípku byl podle současného záznamu lékaře slyšitelný v místnosti. Smrt byla certifikována minuty po pádu. Tělo Irma Gresse bylo odstraněno z šibenice a umístěno do jednoduché dřevěné rakve pro pohřeb. Následně byla Juana Borman vedena do gallows, 3. od odsouzených stráží. Jakmile byly dokončeny 3 popravy žen, pokračovalo zavěšení 10 odsouzených mužů, včetně velitele Josefa Kramera. Podle britského vězeňského regulace nebyla provedena orgány popravených. Museli být pohřbeni na hřbitově připojení k vězení, v hrobech bez vnější identifikace a s jednoduchými numerickými značkami ve vnitřních záznamech. Irma Gresse byla pohřbena v hromadném hrobu spolu s dalším provedením Belsenova soudu. Mezi dokumenty související s jejím provedením patří úmrtní list podepsaný přítomným vojenským lékařem, podrobná zpráva popravčího Pierpoint a pohřební záznam na vězeňském hřbitově. Tyto archivy byly konzervovány britskými úřady a následně převezeny do Národního archivu pro historickou ochranu. Ve 22 letech se Irma Gresse stala nejmladší ženou popravenou britskými úřady ve 20. století.
Její smrt znamenala konec trajektorie, která začala v Mecklenburských polích a skončila Hamelinem Gallowsem, procházela třetím Reichovým hlavním vyhlazovacím táborům, kde vykonávala absolutní moc nad životem a smrtí tisíců vězňů.